Ahoj, všechny vás zdravím, opět vás vítám u nového videa, to jsou novinky z drogerky, které už tady zase dlouho nebyly, takže doufám, že jste natěšení a jdeme na to. Takže já zase opět nemůžu jak jinak, než začít teda u dekorativky. Ono zase tolik novinek tady teďko není, oni teprve mají přijít. Ale musím vám to natočit, ne? Už to dlouho nebylo. Každopádně, Maybelline má tady novinky přímo tady v tom prostředním stojanu nebo v té vitríně. A to už jste určitě o tom slyšeli, to je nová řasenka Snapskara, kterou mají takhle v modré variantě, mají tady černou variantu a teda takovou fialovou nebo black sherry, takže to je černá třešeň, je to taková zajímavá barva, docela se mi to líbí. A řasenky jsou teda za 149 korun. Když to nezapomenu, tak vám budu takhle ukazovat i ceny, protože vždycky pak píšete, kolik to stojí. Nevím, jestli je to úplně novinka, ale Rimmel má tady takový rozjasňovače, jmenuje se to Lasting Radiance a jsou to takový vlastně jakoby čtverečky různé barvy. Čekejte, já se to pokusím nějak otevřít. Stojí to 199 korun a je to teda nějaký rozjasňovač, takový pudrový a vypadá to teda takhle. Vypadá to docela hezky. Šahat do toho nebudu samozřejmě, protože tohle to je normálně prodejní balení, není to tester. A pak jsem si všiml, že mají ještě make-upy, které se taky jmenují stejně Lasting Radiance. Stojí 249 korun a vypadají takhle. Bude to teda rozjasňující make-up, takže na takovou mdlou, třeba zašedlou pleť, má to SPF 25, a nebo třeba by to mohlo být dobré i na nějakou zralější pleť, protože ta potřebuje vždycky jako takovýto rozjasnění. A vypadají i docela dobře ty odstíny, takhle když na to koukám. Catrice má taky teda nějaký novinky, takhle uprostřed, a je to teda kolekce The New It Pieces. Je 100% veganská, teda netestovaná na zvířatech samozřejmě a nejsou tam použité složky jakoby, nebo palmový olej, tam není použitý. Má takhle teda Lucky Galactic Glow, takhle tři, takový třpitivý, lesklý, docela hezký barvy. Pak tady, tohleto je Perfector, čekejte, podíváme, One Minute Face Perfector, Magic Finish Effect. Takže to je asi jako nějaký make-up, anebo nějaký jako korektor, takhle možná v pěnové textuře. To nevím, to si budu muset takhle do toho sáhnout, jak to vypadá tady do testru. A je to takhle za 169 korun a koukám, že to je teda krycí báze. Vypadá to teda takhle, je to teda fakt opravdu pěnový. Zdá se to takhle docela takový jako tmavý, ale když se to rozetře, tak to asi bude v pohodě a je to prostě jenom jako primer, který je vyhlazující samozřejmě, takže obsahuje silikony. No a vypadá to tak. Pak tady mají taky klasickou vlastně podkladovou bázi, která je v kapátku HD Active Performance. Má SPF 30 a to je klasická teda báze nebo klasický primer. Stojí 169, ne, to stála ta první báze, takže tahle ta stojí 139 korun. Pak tady jsou nějaké rtěnky, koukám, takhle ve třech odstínech, stojí 109 korun, jmenuje se to Power Plumping, takže by to mělo i asi trošku napumpovat rty. Mají to teda takhle ve třech odstínech, jedna je taková nude, pak červená, pak taková vínová. A jsou to takový jako balzámkový rtěnky, nejsou tak extrémně pigmentovaný a je to spíš takový fakt jako zabarvený, jako víc zabarvený balzám. Pak je teda tady tuška na oči, jsou to oční linky teda, který stojí 93 korun. A pak je tady nějaká nová řasenka, která je teda slibuje samozřejmě, že vám udělá úplně všechno na řasách, ale má takovejhle silikonový kartáček, což je docela fajn. Já mám rád tady ty kartáčky, dobře se mi s nima pracuje a ta stojí teda 139 korun.
Privátní značka Trendy Tap má taky samozřejmě novinky, a to jsou novinky zase z kolekce Be Pure, a tady teda jsou takhle dva odstíny tvářenek a dva rozjasňovače. Je to jako v tom styku. Potom vlastně tady jsou nějaký oční stíny ve třech odstínech. Pure Perfection Eye Shadow, je tu takovej neutrální odstín, pak takovej bronzovej hnědej a takovej do fialova. A potom jsou tady teda oleje Narty takhle ve třech odstínech. A ještě vlastně vzadu je rozjasňující primer. Tak, podíváme se teda, jak co vypadá. Tak, já jsem si tady dal tu jednu tvářenku. Podívejte se, že to je úplně mega pigmentovaný. Ale hezky se s tím bude pracovat. Má to docela hezkou takovou texturu. Hned vedle jsou teda ty dva rozjasňovače. Ty vypadají taky hezky. A tady vlastně ty tři vedle sebe, to jsou ty oční stíny. Ty dva jsou vlastně takový třpitivý a ten jeden je matný. A je to spíš takový top odstín. Ten se mi fakt jako líbí. Ten fialovej, který mají samozřejmě vyprodaný. A ten nejhezčí. A není to zase tolik pigmentovaný, takže já si myslím, že to bude super třeba i jako báze vlastně pod oční stíny, klasický jakoby pudrový. No a ceny, to by vás samozřejmě taky mohlo zajímat, tak ceny jsou takovýhle, tvářenka 129, rozjasňovač taky 129, stíny 99 korun a olej Narty teda 90 korun a ten primer ještě, ten stojí 109 korun. 183 Days by Trendy Tap, ten vždycky obnovuje vlastně každých 183 dní svůj stojan nebo svůj sortiment a tady vidím, že mají nově vlastně nějaký podkladový báze podle mě, které jsou v různých jakoby odstínech, jmenuje se to teda Makeup Mix and Match Drops, mají takhle bílej, to bude jako nějaký primer zelený, samozřejmě na nějaký zarudnutí třeba na pleti, pak mají tady takovej hodně tmavej, hnědej, světlejší, takovej trošku jako lesklej, asi to bude něco trošičku jako bronzovýho, a pak samozřejmě tady takovejhle rozjasňující. A pak ještě tady takovýhle tři podkladový báze pod make-up za 119 korun, banánová, pak je tady matcha, tak tipný, a pak je tady nějaká jahodová. To vypadá docela hezky, já jsem si nejdřív myslel, že to budou krémy na ruce, ale vidím, tak jsem se spletl a jsou to báze pod make-up za 119 korun. Z dekorativky je to všechno a teď tady mám už péči, tady jsem viděl, že mají nově řadu, teda Tea Tree Oil, je to teda s Tea Tree olejem, bude to na problematickou pleť a mají takhle vlastně pleťový krém a nějaký spot na pupínky a ceny jsou takhle docela vyšší, ale pokud je to kvalitní, pokud je tam opravdu hodně toho Tea Tree oleje, tak prostě hold, ta cena musí být taková. A vypadá to docela dobře, docela hezký design. Sice to není označený jako novinka, ale já jsem to neviděl. A to je tady ta Neutrogena, která teda má řadu Skin Detox. Koukám, že mají tady nějaký chladivý scrub na pleť, potom tady mají čistící masku, nebo čistící, jo, Clarifying Clay Wash Mask, takže je to čistící maska, pak mají tady teda nějakou micelární vodu a pak mají tady nějaký krém Dual Action Moisturizer Antioxidant, takže tak a ceny jsou teda takovýhle, abych vás o ně neochudil. A Garnier vlastně má také nové masky, tady ty vlastně všichni znáte a tady ty jsou nějaký nový, jsou to textilní masky. Tady ta je teda s vitamínem C a tahle ta druhá je teda s kyselinou hyaluronovou. Stojí teda 89,90, takže 90 korun. No, vypadá to zajímavě. Ale docela se mi to zdá takhle, když to vidím suchý. Jo, ono to je totiž udělaný jako dvojitá fáze. Tady máte vlastně to plátínko suchý v té jedné části. Tady i to je napsáno mixit. A tady v té druhé máte tu tekutinu, vlastně ve které to plátínko namočíte. Tak to je super. Koukám, že i Balea má tady takhle nově nějakou péči na ruce, nějaký krémy. Těch jsem si taky vůbec nevšiml. Takhle dva stojí 40 korun. Pure and Soft a Silk and Soft. Mají takový roztomilý hezký balení, docela velký, má to 75 ml a vypadá to hezky.
Já jsem teďka teda u pracích prášků, protože tady je nová ekologická značka, která se jmenuje Seventh Generation. A tady to jsou vlastně prášky nebo gely na praní. Jeden je takovejhle vlastně s pomerančovýma květama, stojí to 189 korun a druhý je teda úplně jakoby dětský a vypadá to velmi zajímavě. Tady to můžete vidět takhle zblízka. Není tam vlastně tam 0% syntetický parfumace, což je super. A tady ten konkrétně pomerančový voní absolutně nádherně. Teda a taky koukejte, je to 99% recyklovaný plast. Je to teda na 20 pracích dávek a vypadá to fakt jako moc dobře tady to, tady ta značka. Pak od té stejné značky teda je i tady čistič vlastně do koupelen, spray za 119 korun. Za 70 korun i prostředek na mytí nádobí. Za 199 korun 24 kusů tablet do myčky. A za 70 korun ještě takhle čistič na WC. Takže mají do toho docela dost a vypadá to docela dobře. Pokud jste milovnice Bioilu, který teda má i nový přebal, tak mají takhle nově i vlastně gel pro suchou kůži ve větším a menším balení za takovéhle ceny. Teď si nejsem jistý, jestli jsem vám to už neukazoval minule, ale vlastně v koutku, kde je přírodní kosmetika, tak mají takhle 100% raw opunciový olej, stojí teda 599 korun a opunciový olej je super, protože on je samozřejmě má takové ty vypínací, vyhazující vlastnosti, říká se mu přírodní botox, ale také má i hojivé účinky. Takže to vypadá docela dobře. A je super, že i tohleto je takhle i v drogérii. Já jsem teďkon u zubních past a nemohl jsem si jinak než nevšimnout, že mají už ty nové přebaly vlastně z české značky Herbadent, která vlastně vyrábí bylinné zubní pasty a mají vlastně takhle nový design a mně se moc líbí. Já je mám doma a jsem spokojený s těma pastama, takže pro ty z vás, co hledáte spíše přírodní alternativu k běžným zubním pastám, tak Herbadent českou značku můžu doporučit. Já jsem teďka u sprchových gelů a tady vidím, že mají vlastně nové tady ty přípravky. Jsou to vlastně sprchové gely v různých vůních a jmenuje se to Love Beauty and Planet a je to teda tenhle ten zprava je s kokosovou vodou a mimóza vodou. Druhý je teda kokosový, ten žlutý s kokosovým olejem a ilang ilang. Ježiš, no tak to bude vonět nádherně. Pak je tady bambucké máslo, santalové dřevo, nebo santalový jakoby olej. Pak je tady nějaký muru muru máslo a růže. A pak je tady ještě tělový skrab takhle. A ta stejná značka má vlastně i tělovou péči, takhle tělový mlíka a tělový krémy. Tady ten vlastně zase první, ten muru muru máslo a růže. A pak mají tady teda s tou kokosovou vodou a mimóza. Teď jsem takhle u vlastně výživových doplňků a koukám, že značka Walmart má spoustu takhle různých doplňků vlastně vitaminů, takže tady fakt toho je úplně mega hafo na výběr. Pak ještě vlastně tady dole koukám, tady ještě nějaký vápník, hořčík, zinek, chlorela dokonce i tady je. Pak tady jsou taky další nějaké novinky. No a to by bylo pro dnešek teda úplně všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě jsem na něco zapomněl a novinky jsou tady vždycky skoro každý týden nějaký. Takže tak, jenom najít ten čas natáčet to pro vás. Ale každopádně určitě s tímhletím formátem teda nekončím. A pokud se vám tohle video líbilo, určitě budu rád, když dáte like, napište mi nějaký pěkný komentář. Pokud jste narazili na můj kanál nově, tak budu rád, když mi hodíte odběr. Sledujte mě taky na všech sociálních sítích, zejména na Instagramu, kde jsem velmi aktivní a veškeré novinky se tam dozvíte dřív než tady na YouTube. A to je úplně všechno. Těším se na vás u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a čau.